Ne, ne. Ne? Tak mi to drž. To je talíř, to se nepapá. To vemu to. Ježiši, to je zelí. Pust to zelí. Ty jsi čuňák. Tak já už to s ním, jo, radši. Mě to dráždí, veď. Táta to spapá, jo? Nedám, je moje. Nedám, ty jsi měl přesný dávku. Ne?